aby jsme řekli, co srdce slabším je, i když pochybuju, že to tady někdo neví. Smyslem akce je vybrat co nejvíce finančních prostředků tady na místě pro denní centrum mateří Douška Schodova, které se perfektně stará a rozvíjí naše milé kamarády, které tady dneska uvidíte, kteří budou vystupovat a zpívat. Tak, co nesmíme zapomenout? Řekli jsme, co je srdce slabším, řekli jsme téma letošního ročníku, představíme Ještěřici, která srdce slabším organizuje. Takže nadační fond Ještěřice. Předsedkyně. To jsem já. Miluška Merklová. Místo předseda Andy Krýzlová. Obstarává nám finance. A dále? Naše členka Jana Kortusová. Která nám dělá kontrolu. Jarmilka Janečková. Která nám dělá sociální pracovníka. Sociální pracovníka. Zuzka Soukupová. Která dělá všechno. A my nesmíme zapomenout, my máme vždycky v pozadí samozřejmě někoho, to bychom sami nezvládli. Takže, bílá paní Zuzanka Soukupová. Tak a pozor, teď máme spoustu mužů. Šerif, to je Jirka Jakeš. Tamhle máme Míšu Janečka. Našeho dolního gitaristu. Náš pěkný manžel dneska, vidíte ještě, ano. S kamerou Míra Soukup. Další manžel, kamera. Další je tamhle na střeše, tak se pojďte podívat, Mungo. Ano, moc se nám sluší. Tak. Tady nám lítá nějaký drog. A ty ovladači jsou někde, ale to ještě řekneme. Tak. Máme Sašu.